Když tak budeš mít schizofrenii. Ahoj, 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 zdraví vás, Relkrafťák. Vítám vás u dalšího videa. Tentokrát jsem si pozval výpomoc. Ahoj lidi, tady. A zkusíme mého stříhače Pussy Slayer. A já mu mám takový plán, akorát došlo tady menší nehodě, že tady se nějak nahrnuli zombie do sklepa. Je nějaký ten Mauk. Tady je to úplně au. Kde jsi? V tom sklepě, oni to tam úplně ničijou. What the fuck? Tam jsou Co to skeletoni. je? Já jsem našla koně a to prásku blesk a teď jsou tam 4 osedlaní skeletoni na skeleton koní. No, Teď tady ani není to. to je možný, ale mě tam zničili v podzemí a To je možný. no, Já jsem si nedala spawn point a teď jsem... Hele, já jsem zase našla tu masivní věž. asi mě zabijou. Já jsem našla tu masivní věž, která je prostě, nevím. Nezabili, dobrý. Přežil jsem. Tak se teleportuj ke mně, no. To je jako Ne, stejně. chci vědět, co v tom bydlí, nebo jakože... Co to je vůbec? Zabijou tě. No, vyčistil jsem to tady trochu. No tak tady si najdi postel, no. Ty tam máš ty? Já zase slyším ty Pixeny. čuťánky. Tady jsou nějaký jeskyně úplně. Já už jsem mrtvola, ale musím se jít vyléčit. Protože to je nějaká... Ahoj? To je úplně masivní tady. Fuj, co to je? Co se děje? Já ani nevím, s čím bojuju, co mám dělat. Asi je po tobě. Co to je? Gru! To je gru! Už tě zabil? Nějaký gru! To je úplně masivní a já jsem to... A hele. Já jsem to umlátila trochu. Já jsem to zabila! To z toho spadlo. No vidíš, jak jsi dobrá. Crystal Shard, Obsidian, Ender Pearl. Jo, to je takovej ten lítací ten. Ráčupaka. Pojď nahoru, zpátky. Jsem 5000 metrů od tebe. Ty jo. Ale našla jsem vesnici. Ježíš, já Už jsi nemůžu u ani toho, běhat. já potřebuji jít se Já vyspat. hledám postel. Tady je. Jak tu far away? No tak možná, kdyby tam nebyla ta... Aha, to Oni nejde tady mají položit. klacek v baráku, já si přesto nemůžu dostat. Už tam seš? Jo. No já nic, já jdu ještě zkusit prozkoumat to podzemí. A ty se tady zkus nějak teleportovat ke mně. Já jsem ve vesnici. Ahoj. No vidíš, už tě zabili. Ty tady snažíš 10 dílů najít vesnici a já najdu vesnici a ty chceš, abych se i hned teleportoval. What the fuck? Tak počkej, já zkusím jít na ten. Tomu Waystone, jestli tam třeba nepřibyl další. No jo, já jsem ho ještě nenašla. Mhm. Tady je všechno, jenom ne ten... Ne, v takový, mezi takovýma 4 sloupama je. Najdi ten Waystone. Já se snažím. To jsou Iron Hole. obrovská, normálně obrovská jeskyň. A řekl bych, že to není. vede až normálně k bedrocku. Jsem ho našla. Tak ho aktivuj. No, ne asi. Je aktivovaný. Procent. Kosti. Co když si ochočím psa? A můžeš se teleportovat ke mně? Nevím. No, jestli zaktivovala ten Waystone, tak já ho nevidím. Aha. To No. je blbý. Zabij ho! Kde seš? To je hajzl.
No nic, tady už to moc nevyčaruju, ale budu muset zadělat to podzemí, ať tady nevstupujou ty zombie. Carrot juice, golden skirt, já můžu mít skirt? Kde seš? Ne, nemůžu, nemám requirement, já nemám requirement. Cípni. Co to je jako? Tak já to dám tobě, chceš sukni? Ahoj. Tak. Nazdar. Jak se odsaď dostaneš? A je to. Máš tam aj už postel. No, já jsem jednou ukradla od vesničanů. Počkej, mám pro tebe něco. Díky. Ale nemůžu to použít, kde mám Magic 4, takže smůla. To vypadá krásně. Nemám Magic 4, takže nemůžu použít Golden Skirt. Jsou z nějaký zvuky. Já nic neslyším. Tak mám schizofrenii. Kde je ten Waystone? Tady je, hele. Ne, tady není. Mě zajímá, co tam je. No, tady jsou zombie asi. Já slyším zombie. Teď jsme ještě nebyli. Proč ti to nenapadlo rozbít? Já jsem vybrakovala kuchyň. No. A co ti vesničani? Proč tady mají prostě bednu s jedním knoflíkem? Villager. Farmer, ten je dobrý. Vít. Tady je nějaká věc. Ten je hodně dobrý, ten farmer. Kobold. Jak ho nakrmím? Farmer, to je dobře, že tady je farmer. Farmer. O, tady mají krásné postýlky. Já slyším zombie. Zase se tam někde spawnujou. Ještě, že mám 20 nástrojů, který nemůžu použít. Chceš získat zkušenosti? No jak, když nemůžu nic? Třeba tradování s vesničanama. A ty se tam můžeš teleportovat? Asi jo. Ale je to šedý, nevím jako co. Když tady máš topografer a když mu dáš gold nugget, tak dostaneš zkušenosti. Ne, já mám level requirement 2, takže se tam nemůžu. No, tak to je hodně daleko, no. No prdele. Já nemůžu nic. No a nic moc jsme toho tady neudělali za tenhle díl. Když něco udělal za jeden díl. Já jsem... Tak dívej se, tady mám spoustu beden a tak. Tak jdem do postele tady. Tam se... To je on. A ten je Blight. Bacha. On je hodně zesílený, když je Blight, když takhle hoří, jak kdyby. Oh. Monsters nearby. Tak jdi do jiné. Jo, to přesun. Tady už se nedá, tady jsou někde, se tady spawnovali zombie, furt je tady slyším. Já jdu do vyššího patra. Tady taky. Já problém nemám, já už chápu. Ne, mě to prostě nepustí. Ale už. Jak Tak. neberu expy na začátku? Mám jako zabíjet, nebo? Stačí si třeba vzít zlato a proměnit to na šardy. Tak jdem k té věži a tam se necháme masakrovat. Počkej, já mám v inventáři tunu věcí. Můžu rybařit? Já si vemu prut. To je nuda. No a co? A mám grapes. Co když zasadím? Ne, vlastně. A podívej, už se chodí tadyma. OK. A taky slyším zombie. A jdem k té věži, pojď za mnou. Já nemůžu ani rybařit!
Oni mě nic nepovolili. Ale tady jsou zombie, oni jsou tady. Oni jsou tady v té vodě jaksi. A dole mi to zabít, abych mě aspoň... Tak počkej, já ti tady zabiju ty zombie, vydrž. Kde seš? Zastí paraziti. Jo, to je neuvěřitelný. Jako zabiješ jednu podporu, z ní vylítne jiná, zabiješ další, z ní vylítne další. To je neuvěřitelný, co tady se děje. Hele, chain helmet. No, už máš ten svůj chain. Hello, everyone. Turkey. Musí osedlat koně. Že jsem spadl do té propasti tady. Nesmyslné. Pojď sem. No, nazdar. Hele, já mám 27 zkušeností, kde jsem to vzal. What the fuck, tam je zase nějaká věc. Já mám 27 zkušeností. Nechlup se. Tak to je neuvěřitelný, já nevím, kde jsem to vůbec nabral. Tak, takže já už můžu mít normálně brnění železný, takže nazdar. Tak počkej, vydržu té věže tam. Ježíš, tady je to rozbitý. Počkej, tam je nějaká lítací potvora, tam je roc. Tam je takové ta roc. Rok. Takže já si jdu nabrat železný brnění. Já Nazdar. budu zabíjet ovce, dám to zkušenosti. Jasně. Proč na mě Sračky. útočí ovce? Ty útočou, aj zvířata. Ty na tebe útočí úplně všechno. Proč mě málem zabila ovce? Musí teda tu chain helmet, projektile protection 2. Minus 4 location armor, Tak to asi ne. No a nic lepšího nemám, ale aspoň to golden helmet, to bude lepší. A kde seš? Bojuju s ovcí. Au! Ona... Cože? Ona se respawnula. Co tady děláš? Ona je nějaká speciální, ona se respawnula, já jsem ji strašně zabila, ona... To asi byla ta nymfa, no. No vidíš, že máš zkušenosti. A mám koně, podívej, mám koně. Tak jdem. Teď se to pěkně seklo. To je nějaký kostěnej kůň. To je kostěnej kůň. Napím. Nebo počkat. V tom hradě už jsem byl, tam už nic není. Tak ti pro nás to byly ty prasata. A sakra nám nikdo. Pojď ní pomoct. Pomoc! A tak to je dokonalý. Může skřížit? Nemůžu! A tak já tuhle hru nesnáším. Oni jdou po mrkvích. Pojď mi pomáhat tady se pavoukama. Já jsem si udělala armádu dinosaurů. A tady je strašně moc těch lítajících těch roků. Počkej. Se tady vzalo jich tolik? Vy chcete. What the fuck? Kde je ta léčící ta? Podívej. Oni jdou za mnou. Watering. A oni jsou přátelský, ti lítací věci. Ne. Ale dají se ochočit, ale musíme na něm, na něm jsme museli mít nábradu. Kterou samozřejmě 100% nemáme. Scarlet Rock. Au. Ne, já nechci umřít. Tady je lev! Tady je lev! Kde je ten lev? Já jsem spadla do té... No, já jsem šla do té věže. Spadla jsem o jedno patro níž a tam byl nějaký lev a dalších 1000 nějakých věcí. Co tam řve, no? Je tam veselo, ale já jsem úplně mrtvola, takže já si to balím. Já si musím vrátit pro koně, já ho tam nechci nechat. Je tady venku.
Aha, a vezmeš mi ho? No jo, ale já si nezískám zpátky moje věci, když tam zapadly někam od 10 pater níž. To na hovno. Tam ne, tam jako... Tam tě okamžitě zabijou. Musíme tam opatrně vstoupit nějak. Ten je strašně pomalej, ten kůň. Není on se snaží, ok? Udělej slab. Tak jo, to by bylo z tohohle dílu všechno a uvidíme se příště u dalšího videa.